právě zakrvácený ex-prezident a současný republikánský uchazeč o Bílý dům Donald Trump v obležení svých ochránců, ale s bojovně zdviženou zaťatou pěstí. To byl obrázek, který po pokusu o atentát na předvolebním shromáždění v Pensylvánii obletěl o víkendu snad celý svět. Na druhé straně mrtvý atentátník, jehož čin odsoudili vrcholní politici a také Trumpův protikandidát, současný prezident Joe Biden. Demokraté zároveň ubrali i na předvolební kampani. Jak celý atentát ovlivní nadcházející volby a celkovou budoucnost Spojených států, tak to si nyní řekneme s amerikanistou Janem Hornátem. Dobré ráno. Dobré ráno. Donald Trump přežil tedy pokus o atentát, obrázky zdvižené ruky tedy tak obletěly celý svět. Je to gesto, které působí velmi silně na emoce. Působí to teď tak, že Donald Trump je nezničitelný vůdce? Myslím si, že to je ten příběh, který on a jeho kampaň v tuto chvíli budou chtít prezentovat navenek, nejen do světa, ale i svým voličům. Souvisí to i například s tím, že Trump vlastně neupravil ani svůj program po této události. Dneska vlastně odcestoval do Milwaukee, kde se bude konat sraz republikánské strany a vlastně jenom byla zmínka o tom, že upravil svůj projev, který je plánovaný na čtvrtek, ale jinak, co se týká itineráře, vlastně tam žádná změna není. Takže je to samozřejmě drobné zranění asi, které se mu teda stalo, že mu umožňuje dále pokračovat ve svém programu, ale myslím to, že tam vlastně byly minimální změny v tom, co on vlastně po tomto mítinku měl naplánované, tak to má vyslat ten signál právě, že Donald Trump se jen tak nenechá odstrašit. Když srovnáme situaci za oceánem a atentátem na slovenského premiéra Fica, nyní asi všichni vnímají jistou vlnu, řekněme, soucitu, solidarity, politické rozepře jdou stranou, ale například demokraté mohou mít lehce nabito v podobě faktu, že dlouhodobě hlásají po větší kontrole zbraní. Využijí toho po případě po jak dlouhé době? Jestli narážíte na to, pokud vlastně po tomto incidentu bude větší politický prostor pro to, aby se omezovaly zbraně a poloautomatické zbraně ve Spojených státech, tak já se domnívám, že ani tato velmi vážná událost prostě nepovede k nějakým řekněme, širším legislativním krokům na úrovni federální vlády ve Spojených státech k omezování zbraní. Myslím si, že ani z demokratického tábora jsme v tuto chvíli ještě jako neslyšeli tolik, řekněme, návrhů a zmínek o tom, že kdyby třeba nebyly tak dostupné zbraně, tak by se tento incident nestal. Takže ta republikánská strana, co se týká držení zbraní, je tak jasně a definitivně rozhodnutá, protože zbraně v americké společnosti jsou nutné a jejich regulace je vlastně nepotřebná, bezpředmětná, takže jako nepovede to rozhodně k tomu, že se představí, možná se představí nová legislativa, ale to kongresem neprojde. Pojďme se možná na celou situaci, tedy na ten atentát, podívat z trochu druhé strany. Od soudních procesů v poslední době, nepřesvědčivých výkonů jeho protikandidáta, tedy současného prezidenta, až nyní po pokus o atentát. Pomůže toto všechno Trumpovi ve volbách na podzim? Tato událost určitě mobilizuje jeho voliče jako napříč. Na druhou stranu to, jak vlastně v současné době vypadají preference pro ty volby v listopadu, tak se skutečně bude rozhodovat jako pár desítek tisíc nerozhodnutých voličů v jednotlivých státech, jako například Pensylvánie, kde se ten útok stal. A toto jsou klíčoví voliči, ty nerozhodnutí. A je otázka, jestli toto malé procento nerozhodnutých voličů v těch klíčových státech, který je asi 5 napříč Spojenými státy, zároveň Wisconsin, Severní Karolína. A jestli tito nerozhodnutí voliči na základě této události se rozhodnou právě pro Donalda Trumpa. Už ty jakoby prvotní průzkumy, které jsme viděli, asi nebyly velmi jakoby komplexní, ale ty, které jsme viděli i po té debatě, vlastně za
tolik vlastně to pendulum neukazují, že by se tolik vychýlilo směrem k Donaldu Trumpovi. Myslím si, že i tato událost povede jenom k jako velmi nízkým procentům či desetinám procentům změny směrem k Donaldu Trumpovi, ale v těch velmi polarizovaných a těsných volbách i tyto desetiny procent můžou hrát velikou roli. Takže ano, ono to posílí jeho pozici, rozhodně to posílí jeho sebevědomí. On vlastně celou dobu i v rámci toho prvního prezidentství a v rámci první kampaně v 2015-16, tak se snažil prezentovat jako ten mučení, že, po kterém jdou ty bývalé politické elity z republikánské a demokratické strany. Po něm šly média, pak to byly nyní soudy. A teď už to jsou vlastně i vrahové, kteří po něm jdou. Takže jakoby ta role mučeníka jednak je vždycky politicky vděčná, ať jste na straně konzervativců či progresivistů a tak dále. Ale zároveň i v rámci jeho voličů. Je to jako narrativ, je to image, který si budoval a nyní se vlastně stvrdil a pro něho si myslím, že je to jako velmi jako výhodná pozice, ve které vždycky chtěl být a nyní mu ji nikdo nemůže odepřít. Vy jste právě zmínil nerozhodnuté voliče, což koresponduje s těmi predikcemi, že skutečně oni rozhodnou ty volby. Většinou to bývají lidé, kteří příliš politiku nesledují, ale právě informace o pokusu o atentát je možná tak silná, že skutečně půjdou volit, takže to skutečně ten fakt, že Donald Trump přežil tento pokus, by mohla zasáhnout i ty nerozhodnuté a jít skutečně volit a rozhodnout tedy volby ve prospěch Donalda Trumpa. Já se domnívám, že ano. Na druhou stranu, i kdybyste se mě zeptali třeba před týdnem nebo po té debatě, nepovedené debatě ze strany Joea Bidena, tak tím jasným favoritem do těch voleb už tehdy byl Donald Trump, pokud by se nestala žádná vlastně zásadní situace. Teď ta zásadní situace se stala, je to situace, která spíš z mnoha ohledech svědčí Donaldu Trumpovi. Takže ano, já se domnívám teď, že teď je ještě v silnější pozici, jak u voličů, tak sám vlastně ve vlastní agendě dále je favoritem a tato událost, ačkoliv je velmi tragická samozřejmě a velmi, velmi problematická, obzvlášť pro americkou společnost, která na jednu stranu, jak už zmiňovala vaše reportáž, je do jisté míry zvyklá na politické násilí, dokáže se s ním nějakým způsobem vyrovnat, vždycky nebo skoro vždycky se s ním dokázala vyrovnat a věřím, že se s tím vyrovná i nyní, ale je to věc, která vlastně teď posunula Donalda Trumpa blíže k tomu, aby se stal prezidentem. Amerikanista Jan Hornát byl hostem našeho vysílání Nového dne. Mockrát za to děkujeme. Děkuji za pozvání.